Přeji vám dobrý den, jsme rádi, že jste s námi u Kraje zblízka. Olomoucké gymnázium Hejčín patří k největším v České republice. Od nového školního roku tady mají ještě lepší podmínky pro studium. Kraj zde ukončil jednu z důležitých etap modernizace za více než 17 milionů korun. V Olomouci na výstavišti Flora proběhl 8. ročník Babičky roku Olomouckého kraje. Akci pořádala jako vždy Krajská rada seniorů. Olomoucký kraj je zřizovatelem více než stovky středních škol a školských zařízení. Řada z nich sídlí v objektech, které nutně potřebují opravy, rekonstrukce i nová vybavení. Příkladem, kde se něco takového podařilo, je teď Olomoucké gymnázium Hejčín, jedna z největších škol svého druhu u nás. Olomoucké gymnázium Hejčín navštěvuje asi tisícovka žáků. Patří k největším gymnáziím v celé České republice. Jeho budova v Tomkově ulici pochází z 60. let minulého století. Naše gymnázium patří stále mezi školy, o které je velký zájem. Máme opravdu velký převis uchazečů. V současné době to můžeme definovat tak, že na naši školu se dostane jeden z pěti uchazečů, který podá přihlášku ke studiu. Od nového školního roku to teď mají na Hejčíně ještě lepší, co se týká provozních podmínek. Olomoucký kraj tady dokončil jednu z důležitých etap modernizace za více než 17 milionů korun. Dneska se tady stříhala páska otevření vlastně něčeho, co není úplně na první pohled vidět. To jsou elektroinstalace, elektrorozvody, jak silno proudé, tak slaboproudé, to znamená i datové sítě, rozvaděče, všechny ty prvky, které tomu pomáhají. Je to takové krevní řečiště celé téhleté školy a došlo vlastně ke kompletní rekonstrukci tady tohoto systému. Oprava původní elektroinstalace na této budově, která byla z roku 1956, umožní naší škole, abychom naplno využili moderní výukové prostředky. Já jsem velice rád, že nedochází pouze k opravě elektroinstalace, ale že v rámci této akce došlo také k vybudování nových počítačových učeben, jazykových učeben a došlo k novému vybavení kabinetů pro naše pedagogické pracovníky. Kraj jako zřizovatel má celkem 107 školských zařízení, nejsou to jenom školy, ale jsou to školská zařízení a tak jako všechno tomu dochází životnost, potřebuje to opravit, rekonstruovat, takže na jednotlivé tyhle ty prvky potom přichází řada podle finančních možností kraje a podle třeba vypsaných dotačních titulů. V případě gymnázia Hejčín ale vše hradil Olomoucký kraj ze svého rozpočtu. Součástí zakázky byla také instalace zabezpečovacího systému. Tato akce významným způsobem přispěje k tomu, že se zvýší kvalita výuky na naší škole, což je jednou z našich hlavních priorit. U nás v Olomouckém kraji na gymnázia chodí asi 18,5%, nebo dostává se 18,5% dětí ze základních škol. Tohle číslo považujeme opravdu za vysoké, je to v podstatě průměr celorepublikový. Také se snažíme podporovat maturitní obory, technicky zaměřené učiliště, protože ten trh práce vyžaduje i zaměstnance v těchto oblastech. Ukázat, jak jsou seniori aktivní, umí se bavit a že mohou být příkladem pro mladší generace. To je smyslem soutěže Babička roku Olomouckého kraje. Letos se konala už po 8. Vítězka krajského kola postupuje do celostátního finále. 13 soutěžících z celého regionu, na 800 diváků na Olomoucké Flóře, k tomu bohatý doprovodný program, tak vypadal už 8. ročník soutěže Babička roku Olomouckého kraje. Akci pořádala jako vždy Krajská rada seniorů. Tradiční, samozřejmě, 3 disciplíny, představ sama sebe a svůj kraj, potom volná disciplína a nakonec závěrečná předváděčka ve společenském oblečení. Vybrala jsem si tentokrát soutěž tanec s vějířama hedvábnýma na téma řeka. Si chcete vědět, co dělám, tak vyšívám a no, tapika, takový pletení. Obrázky mám tady. A vybrala jsem si, mám hodně aktivit, ale vybrala jsem si zavařování cukýny, marmelády a takové věci. Protože celý život dělám sport, tak jsem si vymyslela takovou krátkou gymnastickou sestavičku.
Při rozhovoru s moderátory zazněla i věta, která soutěž a všechny její účastnice charakterizovala, a to bez ohledu na pořadí. Nejdůležitější je v každém věku fungovat, být aktivní a šťastný. Tuto akci podporujeme jako opravdu velmi hezký příklad sociální aktivizace seniorů. My potřebujeme, aby naši seniori přijímali nabídku společenské aktivizace, společenského života, a tato je naprosto skvělá. Senioři jsou čím dál tím významnější skupina našich obyvatel. Jednak jsou ekonomicky činní a jednak jsou fyzicky činní, mentálně činní, a tohleto všechno se tady spojuje. Najít odvahu a vystoupit na prknech, co znamenají svět, to myslím, že i pro mladší generace by byl poměrně složitý úkol. A tím pádem je to skvělý příklad pro všechny ty ostatní, kteří tady ještě dneska nejsou, ale doufáme, že budou příště. První místo a titul Babička roku Olomouckého kraje 2023 získala Jana Špičková ze Slatinic. Druhé místo patří Emilii Husárkové z Libiny. Třetí příčku obsadila Helena Záchová ze Šumperka. Ocenění publika jako babička sympatie má Pavla Stejskalová z Hněvotína. Slavíme osmiročník, Den seniorů vlastně, a pátý ročník připravujeme celorepublikové finále, do kterého postupuje dnešní vítězka, která bude reprezentovat Olomoucký kraj 24.10. opět tady na Floře.